Dobrý podvečer, dobrý den. Jsme tu všichni, můžeme začít. Takže vítám vás u vás v Košumberku a sluší se na začátek se představit, že jsme tady oba podepsaný na tom plátně před vámi. Já jsem ten spoluvník, Pavel Suchán, je moje jméno a jsem z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky. Jeden jediný. A teď ho má Česká republika. Já tady mám ještě jednoho, takového menšího s políškem. A to bylo i pro nás překvapení, protože to jsme nevěděli. My jsme do Spojených států, do americké NASA posílali několikkrát, aby si vlastně astronom mohl vybrat. On nám neřekl, že vzal tajně i tohle z toho Matika, který ho potom, když přiletěl do České republiky, dal panu Millerovi, který napsal ten příběh o té karateka. Takže pan Miller ho asi před měsícem dostal jako dárek, takže ve vesmíru byli dva, ale ten už je jeho kamarád, ale ten správný, ten přesný, kdežto ten krtek, to je ten správný, který byl ve vesmíru. Takže ten byl ve vesmíru v roce 2011, kdežto tenhle krtek, ten malovaný krtek, byl ve vesmíru v pohádce už v roce 1965. Yeah!